Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lag, vidím. Jo, to. Pojď, se rozlečíš. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když cena, když co? To ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Uraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. Tak já právě teď hořím, dáme to tam kolmo do toho boku. Tak to je přesně kamera, kterou natáčím já. Čus Filas! Jsme na Vyškově! Ješku, nedělej bordel! Čus, rozhodli jsme se, že si dáme takový trošku závazek a budem točit týdenní vlogy, ve kterých ti budu ukazovat, co za celý týden dělám, co děláme na garáži, jak to vlastně u nás vypadá, ukaží takový jakoby backstage toho celého. A dneska teda začínám ve středu, nestihl jsem to od pondělí, takže je středa, budu natáčet od středy, ale i tak stejně do toho weekly vlogu nedáme vždycky všecko, protože mám tak nabitý program každý týden, že by ten video mělo jednu hodinu. Určitě mi potom pod tohle video napiš, jestli chceš, jak to točíme, jestli to baví, jestli to zajímá, jdeme na to. Takže tenhle týden uvidíš od středy, příští týden uvidíš úplně celý. Takže dneska ti ukážu, co řešíme na kanclu, předjel Jiřík, takže budeme točit videa, zrovna dojel Tomša. Dár? Nemáš kde zaparkovat? Kamo, ale pokud mě tady je. Co? Moje malé parkoviště. Moje malé parkoviště. A moc aut. Jo, vlezíš se tam? No, máme parkoviště asi na 8 aut tady a nejsme schopni tady parkovat všichni, takže tak. Jinak vytáhl jsem PS-ko, dneska s ním určitě budeme něco natáčet. A tak, Tomáš tady má MR-ko svoje. Je to mega krásný kousek. Mega krásný kousek. Určitě mi dneska asi večer půjdeme natáčet, takže vezmem i MR-ko a natočíme něco s MR-kem. Jinak tady mám daily caru, kterou jezdím úplně každý den, je to 46. Je to 46 v kupečku ve 2 litru, tady má Jiřík, 1.9 TDIčko, takže nejlepší motor ever. Hoj! Ahoj, zasadíme si mi to neodře, víš? Neodře. No a tak tady my nějak žijem. Máme vlastně celé svoje zázemí, tady máme folie a věci a tady máme celé jakoby svoje zázemí. Tohle je náš kancel, tady sedím já, tady sedí Jiřík, tady sedí Tomša, tady máme techniku, tady máme plotr, protože si většinu věcí děláme na plotru sami, i polepy aut a tak. Takže tady tak nějak válčíme. A tak, já ti budu natáčet velkou většinu věcí, co dělám. Samozřejmě nemůžu ti z mojí reálné práce, což je marketing a výroba jakoby textilu a věcí, tak ti nemůžu natáčet úplně všechno skrze samozřejmě jakoby moje klienty, nehodí se to. Co se týká fungování s foodbokem, natáčení videí, nějaké klienty budu moc ukázat, tak si je klidně ukážem. Dnes podstatě od rána do večera sedíme tady na kanclu, jezdíme na garáž a prostě furt makáme. My jsme paradoxně všichni to takový magoři, že fakt jedeme prostě non-stop a vždycky večer sedneme do aut a jdeme se projet aspoň na chvilku. Jinak já teďka, co ti můžu říct, tak já se starám vlastně Dorimu, Dejanovi a Grejovi o e-shopy a o booking, o tady ty věci. Že ráno vždycky vstanu, projdu si maily na booking. Dneska vydáváme s Dorim merch k jeho tracku Top Class, takže k tomu chystám náhledy. Editujeme to na shop a všechny tady ty věci. Potom jdu chystat, nahrávat video s 92, které už tím pádem, dneska ho vydáme, takže vlastně tady uvidíš jenom to, že jsme ho nahrávali. A večer jdeme točit další video. Plus do toho mám obrovský seznam úkolů
od klientů, co musím udělat. Já funguji v Trello, je to takový program na úkoly a tam mám prostě rozdělené projekty a podle nich jedu. Takže je to nejlepší asi na organizaci a tak. Takže jdu teďka nahrát to video a chystat do Rimu designy. Tady máme oběd. Oběd. A Jiřík teďka akorát dolazuje fotky, co jsme dělali. Jeden event pro našeho klienta, tak Jiřík akorát dolaďuje teďka fotky. Je to zrovna Aďa, že? Aďa. A Neoča. A Neoča. Jsme dělali event pro jedno z našich klientů na Stillringu a vlastně dělali jsme tam takový celý jakoby zábavný den. A mejdán a prostě večírek, no, takový firemní. Takže Jiřík teďka chystá pro ně fotoreport. V čem to děláš? To děláš v Lightroomu. V Lightroomu? Mhm. To je asi nejlepší, že? Na 3000 fotek a víc, jo, určitě. Máš 3000 fotek? 111 GB, no. No čo by mohla to mávat v lajku, že? Jo. Teda. Jak? Odi. Už je dobře. Tam ta malička, to je naše 13-letá odletka. 14-letá. Možná znáš ten pocit, kdy hoříš, tak já právě teď hořím, protože vydat video a natočit video a udělat ho není jenom o tom, že to je prostě za den hotové, ale natočit video o 92 a chybí mi tam zase nějaké záběry, protože je tam kluci nedotočili. Takže teďka je, místo toho, abych to chystal na vydání, tak je jdu ještě dotáčet, protože nejsou, místo toho, abych se věnoval svojí jiné práci. Takže jedem na garáž, aspoň se pojeme na garáži. Takže po cestě dohořím, protože fakt hodně hořím. Jinak jak jsem ti říkal, tak jsem vytáhl PS-ko. Nevím, jestli baví ten Narty volant. To je originál. A večer s ním půjdem natáčet video. Trošičku je tu dojebána převodovka, no ale... No tak! Všecko ostatní. Tak. Nejvíc na PS-ku jsou pásy, protože sleduj, jeden pás vytahuji tady pravou rukou, dávám ho sem. Ono vlastně ten systém funguje tak, že tady je takové pouzdírko a když otevřeš dveře, tak ono vyjede ven a tím jde to jako od pása a druhý pás si bereš tady. Ale na téhle straně mi to nefunguje, na druhé to funguje, ukážu ti to na garáži. A my teď jedem. Yes. Má to upravenou koncovku, takže to sem tam jako pěkně tak vystřelí, když to trošku vytočíš. A včera jsem přišel na to, že když jedeš, vytočíš to třeba na 4000, 4,5 a pak jenom poklepáváš po plynu, tak to střílí. Takže jsem včera jezdil a keramická spojka. Včera jsem jezdil a furt jsem tak do toho klepal a střílel jsem. Jo. Jo. Dobře. To byla mamka, stali jsme na cestě, tak jsem ho nechtěl stát. Ale ptala jsem, jak se mám. Já ti zkusím trochu zaakcelerovat, ať slyšíš ten zvuk. Já nevím, jestli to bude úplně slyšet, ale... Od 4000 se to prostě probudí a dělá to takové prskání, úplně příjemné. Yes. Tohle auto má prostě skvělý vibe. Prostě má skvělý vibe. A hlavně ono je celé stock, že jo? Tam je vlastně káčko, 24 litru. A tady je jenom short shift, je tady spojka. A to je všechno. Podvozek, no. Jinak je to úplně stock. Yes! Tohle mi trošku zlepšuje náladu proti hoření. Dívej, tady ti to ukážu. Tady je ten pojezd. A když otevřu dveře, tak on vyjede a vlastně otevře ti pás. A zase když zavřeš, yes. A teď si tě připoutá zpátky. Styl. To je styl. Dar. Ahoj, čus. Co děláte? Hej, to servo konečně dokončujeme. Jo? Hmm,
protože nám přišlo špatné. Tak jsme ho vraceli a přišli teďka odpoledne další. Mm-hmm. Jsme tam to vrátili a... Vlastně po Kopřivnici tady byl problém, ne? Už vlastně v Praze byl problém, že? Ze servem. Hnedka na konci Prahy byl problém. Naštěstí úplně v ten den, kdy už se balilo, tak yes. Nám začal chcát servo. No. Cajk. A objednali jste teda novou pumpu, jo? Jo. Ladíme teďka intercooler už na 92, ustavení. Není to úplně tak jednoduché, jak jsme si mysleli prostě. Takže tady je nachystaný. Jsme ho dávali do černa, jenom úplně decentním poprachem. Máme tady už nachystané všechny trubky a čekáme ještě na Codyho, no. Čekáme ještě na Codyho, aby jsme to tam všechno dovařili, protože neumíme TIGem. Já jsem přišel teďka dotočit ty záběry, které mi chybí na tu 92, takže jedu dotočit. A pojedem zpátky na kancel, ať můžeme upravit to video a vydat. Takže jdem to teďka zeditovat, doladit, dořešit tam chyby a jdem to uploadnout, ať to můžeme dát ven. Odletko, co tě trápí? Jídlo. Poličan se jí zachtělo. Hody. Co na to řekneš? Štěkni. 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 Oj. Oj. Štěkni. Tam už není, ale. Fakt? Co teď? Pořád ještě hořím. Nesu tady do jeho balíky. Tak tady jezdí chábři na kolek. S reprákem. Jdeme se najíst. Máme lasagne z Lidlu, což je ta nejlepší pochutinka. Co je to, Mšo? Hey, máme tady takový problém. Japonec, elektřina, auva, žárovky, boom. Potřebujeme sem dát zadní, nebo vyměnit žárovku na zadním světle a k tomu se nedá dostat zevnitř a musíš... Hele, už to mám. Ne, tady zevnitř. Ne, už to zase celá svakla zase. Takhle, víš? Tady je ten. Už to bylo. Tady jsou. No, počkej. On se víc svaklo už. Co? Styl. A co jako teďka to celé musíš udělat? Tady tady musíš tenhle ten. A tady tenhle šroubek a celé to takhle vyndáš. No to není tak hrozné. Tak kolem toho dělají tragu úplně. Když to dělá každý týden, tak je to blbá. Jo? Tam má uzemění špatné asi, no. A ty si uzemění, ty jo. To tak, mě to tak dělalo na Peugeotu, vím, ne? To není Peugeot, to je Japonec. Jako, když se pojíme, no právě. Je v tom trochu Peugeot. Peugeotej. Kde je ten vršek? No nic, necháme Tomšem a my jedeme ještě na garáž dofotit nějaké věci a tak. Každopádně sedli jsme teďka do mého daily pekáče. Prkínko. A... Na čase tady jde spoje? Čistička, hávovaru jsem zahal mamky tvojí. Už to máš? Je, už to máš. Dneska vydat to video a místo toho, abych dělal svoji práci, tak tady teďka lítám už po třetí na garáž. Takže úplně super. Ale jo. Je to všechno? Jo. Takže jdeme ještě jednou na garáž. Dofotíme to, zveřejníme to. Pak se půjdeme věnovat ještě normální práci. A pak jdeme natáčet ještě s PS13 a přijede můj kámoš Míša Procházka zdaleka, takže půjde s náma asi natáčet. Takže jedem! No tak to mám kolmo. Dáme to tam kolmo do toho boku, víš to tam nejlu. Vem tak a i tak a dáme spíš kolmo. Možná bych hrál i ten druhý pro jistotu. Jo, jenom všechno. Yes. A úplně kolmo. Takže po 2 hodinách jsme přijeli zpátky. Tam se tak co? Problém je asi někde jinde. Japonské auto? Mám zkusit pojistky, no. Ale to je to když ti svítí druhá strana? To je blbost. Druhá strana svítí. Tak kable? Kontakty prostříkat. No, kontakt. Máš tady čistič kontaktu? Já to třeba doma mám, protože mám zasranou oktávku. Vidím, že to nemáš v autě spíš. No já jsem to měl, jenže... To může být kontakty špatné, no. A nebo prostě Japonec. To spíš. Hej, takže klasicky spontánní akce. Takže... Jdeme natačit to video. Chtěli jsme natačit ve dne. A je večer, takže... Ty jsi chtěl natačit Night Cruise ve dne? No, já jsem nechtěl natačit Night Cruise. Aha. To proč jsem řešil už nejde? Jsem chtěl natačit video. Marianko s náma jede svojí Audinkou. Nevím, jak to bude úplně vidět, protože
fakt natáčím poprvé na tuhle maličkou kameru. Berem PS-ko, to točíme hlavně. A Han vlastně jede se mnou v PS-ku. Takže tak. Teďka čekáme na Jiříka, než si zbalí saky paky. A pojedem. Hej kamo, proč tady chybí na dveřích tolik laku? Já jsem zapomněl ten Audi. Aha. Pěkné. Však tam? Hane, pozval jsem tě na večeři. Romantickou, když tady při svíčkách. Máš to dobrý? Hm. Ale jsou fakt dobré. Počkej, ty jsi je solil? No, takže vydatná, zdravá večeře. Ministerstvo zdravotnictví upozorňuje, nejeste na benzínkách, není to zdravé. Takže my nejme. Hej, počkej, těch hranok je tam 3,5. Ale, kamo, ale, smrt tam je. Počkej, ale ty jsi bydlel Mariánky. Tam, jak je ta sekana. Už víš, proč jsem tam chodil? Co to tam je za benzínku? Doporučuji všem benzínku se slaninou. Večko, Mariánské hory. Yes, tam je nejlepší slanina ever. Teda slanina, sekaná s bulkou. A nejlepší stokaři tam se. Tak máš to dobrý, hej? Hej kamo, hej, máš to dobrý, hej? Dobré, běžte si koupit, hej! Máš to dobré. Hej, ty jsi mi koupil kinderku, ne, kamo? Nekoupil jsem ti kinderku. Dík, tati. Můžu se najíst, kamo? To měl skvělý nápad. A zajímá mě váš názor. Když jsme jako jezdili po Česku po benzínkách a dělali jako testování jídel. Ještě bychom udělali samolepku, nevím jakou. Něco jak dává ten... Footbokem guide. Jedeme na polodech, tak dáme hvězdy footbokem na jídlo. A nebo to... napíšou do komentu, kde se dá nejlíp najít na benzínka. Jo, napište, kde je dobrá benzínka na jídlo. A my tam zajedeme. No někde blízko, naše japonské auto na daleko nedojedou. Teda minimálně... Tvoje. Ukážem ti trošku backstage toho, jak vypadá natáčení. Teďka jsme natočili karček toho auta, takže jsme ho ukázali. A Jiřík si tam dal filmový objektiv. A na Raninovi si teďka dělá... Na Raninovi si teďka dělá i mi záběry toho auta. Jinak já si měl představu, tak tohle... Váží strašně moc kilo a je těžké s tím pracovat a nevydržíš to moc dlouho. Oproti, takhle, tenhle setup měří tak 40 cm a ta kamera, na kterou natáčím já, je velká jak 1/3 iPhoneu. Jinak často natáčíme na benzínkách kvůli světlu, protože je to dobré světlo, takže není tomu jinak ani teď. Teď to vlastně vidíš úplně z jiného pohledu, než to vidíš potom. Final na videu. Takže Jiřík si dotočí teďka biroly a jdem se konečně projet, proto tady jsme, ne proto, aby jsme tu stáli na benzínce. Takže už jsme na místě, jdem si dát malé touge jenom. Je nás tady jenom pár. Máte nůžky? Jasné, já mám taky ty prostřihávací aj. Jo, tak pojď mě šmiknout. Ještě, tady mám taky speciální stroj. Doufám, že se na té kameře bude vidět. Ne, nebude. Ne, myslíš, že ne? Ale jste na svícení. Za 500. Hej, jdem opatrně, jo? Jdem opatrně. Tak jedem. Tak se stokuje na benzínce. Hoj. Neručím teďka za kvalitu obrazu, ale přijeli tady za náma kluci ještě. A jeden klučina se zdíknem na garaž si koupil 92 ve 3 litru. A teďka tady o tom diskutujeme trošku. To moc bolí do uší. No, jdem teďka s Jiříkem dotočit ještě nějaké záběry, co nám chybí.
a pak se jdem vystokovat ještě na chvilku. Tak nejsi tam s tím. Vložíme ti tam ty fotku do toho videa. To malé tam. Tak to je přesně kamera, kterou natáčím já. Za normálních okolností si nepůjču auta, ale tady chábr si ho koupil nové. Ty jsi ho koupil v neděli? Jo, v neděli, no. A ty jsi jel k nám na garáž, že? Ty jsi měl 36. Jo, jo, jo. A koupil si 92 ve 3 litru. Nebudu lhát, já jsem se na to auto díval, zajímá mě to a chtěl jsem se jenom svést jako spolujezdec, ale dovolil mi, že se můžu svést. No, nejpodstatnější věc je, že už jsi slyšel před chvíli, jaký to má zvuk. To se startuje tady, jo? Nemám. Aha, takhle to tichunké, ale. Husté. Tě mu dej. Jo, v klidečku, já se chci trošku tím si... Jo, je třeba. Je to příjemné, ale bojím se, že ti bude časem vadit, jak to zve. Jo, to jo. Oj, to je velmi příjemné. A to je teda 3 litra atmosféra. Ano. Prostě to musí držet plyn furt. Jo. Možná bylo dobré do budoucna pořešit nějak klapky nebo něco. Jo, mám to plánu. Protože tohle je fakt extrém. To jo. Hej kamo, děkuji moc za svezení. Teda za půjčení. Maličkost. A nebo jste se v tom, nebo to budete chtít taky. Čus, máme tady další den. Je už 14.46, nestihl jsem dřív natáčet, protože jsem řešil práci. Oj, tohle ještě odvážím, protože jsem měl firemní večírek pro jednoho klienta, tak ještě vracím na dobu na catering. Ale dneska je divoký den, řešil jsem spoustu fuck upů, spoustu průserů a tak. Teď se jdem pojet na garáž a odpoledne pojedem za Filasem Vimpelem, takže se páme, jak je na tom Filas. Takže jedem vrátit tady gulášovou mísu a jedem na garáž. Abych ti to ukázal na garáži, protože jsem řekl, že jedem na garáž, tak jsem teďka kecal s Hanem, řešili jsme nějaké věci, co a jak budem dělat. A jedem teďka ke kámošovi k Jagimu, protože tam má Han nějaké díly na svého Nissana. Zde. A jedem tam, vezmeme nějaké díly a frčíme zpátky na garáž. Upřímně se přiznám, že mě už se dneska moc pracovat nechce, protože jsem za dnešní den upřímně nasraný a vytočený. Ale pojedu teďka s Hanem, aspoň pokecáme, počilujem a pak pojedu ještě do kanclu a tak. Takže za chvilku se vidíme. Největší dojeb, co řešíme teďka na garáži, je naše odtahovka, protože se nám dojebala převodovka. Řešili jsme novou, ta se taky trošku dojebala, takže teďka čekáme na věci a dneska už se to bude konečně kompletovat a bude mít zase kompletní odtahovku. To je teďka tenhle týden asi náš největší pain na garáži, protože samozřejmě v pátek jedem na Vyškov, to určitě budem točit taky a potřebujem, aby naše odtahovka byla funkční. Takže máme tu večer, já jsem dodělal teďka kancelářskou práci na počítači a co ti můžu ukázat, tak dodělával jsem teďka klukům na Podmol Brothers show do Karlových Varů plakát. My se tam měli být s klukama, nakonec tam nebudem, protože se tam změnilo vedení a celé se to dojebalo kvůli koroně, takže teďka to kluci odjedou bez nás. A příští rok už chystáme spoustu akcí spolu, takže toho bude dost. No a mám tady i strůjce těchto týdenních vlogů. Kapra. Čus. A on se tu vlastně střídá s Jiříkem a Kapr má na starosti spíš takovou jakoby klasickou vlogovou část, plus jsme vymysleli tyhle weekly vlogy a tak no. Ty dneska makáš na Katrovém vlogu a na Mauglího vlogu ještě, že? Yes. Teď se snažím vyrandrovat Katra a
Máme rozpracovaného mangla a uvidíme, jestli ještě dneska s tím obojí. OK. My ještě chystáme nějaké vizualizace do tohohle weekly vlogu, protože chceme, ať to má nějakou štábní kulturu. A budeme už dneska střídat první den, protože naše vize je taková, že chceme vydávat každou středu ten uplynulý týden, co byl. Takže doufáme, že se nám to bude dařit a doufáme, že to hlavně bude bavit vás, protože pokud vás to nebude bavit, tak to nemusíme točit přece. Takže tak. A za chvíli vyrážím za Filasem Vimpelem, jedu teďka na sklad ještě, pak jedu na garáž a pak jedem za Filasem, protože jede na pezinskou babu, tak mu vezem nějaké věci. Takže update z benzinky, tankujem, protože mám prázdnou nádrž a vždycky natankuju plnou a vydrží mi tak 14 dní třeba v tom 2 litru, protože to nic moc nežere, ale to není tak podstatné. Podstatné je to, že teďka jedu teda za Filasem Vimpelem, vezu mu nějaké věci, co chtěl pro sebe, plus pro svoji simču. Mám tady ceny na pezinskou babu, nějaký branding a tak. A vezu mu to teďka, takže se mu to hodí. A páme se i rovnou na jeho auto. Jak vypadá, jak na tom je, kolik máš rámu zboje a tak. Čus, Filas! Čus. Jsem tě tady přepadl v noci, co? Co ty? Já jsem tady dlouho nebyl, ty tady máš obrovskou garáž postavenou, takže jsi zvětšil zázemí, jak to tak vidím. No to už jo, tak chtěl jsem to všechno mít schované pod střechou. To chápu, to chápu. Tak ono, tahle plechová garáž není až tak extrémně drahá, ne? Ne, to je úplně právě nic. To se dá koupit dobře. No. Já vím, že kluci hodně to, i v Polsku si to... Akorát podloží nějaké, aha. Tady tohle je ten recykla, tam je drcený. Jo, jasné. Udusaný a... Jasné. V létě to je úplně brutální, kamo... Vedro. Prostě vedro, víš, jako to vlastně jasné, je, no. Tu, no jasné. Vedro. V zimě tu samozřejmě zima. A tak je to dobrá přikrývka. Jako sklár, je to super. A závodák nezlobí, všecko poslouchá? Jo. Dneska jsem akorát ještě obzdušňoval spojku. Aha. Že jsem po tom kopnu vlastně měl spojkový valeček. Jo, to si vlastně říkal, to tě vyškolilo, že? Nebo tě to dojebalo tam. No, prostě mě to vyškolilo, protože jsem dal ručku spojku a spojka nezabrala, že? Aha. Takže jsi si udusil autoručkou. Jasné, proto chápu. Proto mi to chcíplo za tím katrem. Takže nový valeček, co jsem nějaký měl doma, už funguje. Aha. V pedalboxu, ještě jsem to pěkně umyl všechno. Jinak kdo nezná tuhle stavbu, tak je to Filas Vimpel, tady máš Instagram. A já si myslím, že ho všichni jste neznáte. A tohle auto, ty ho máš kolik teďka už takhle postavené? Druhou sezonu, třetí? Už třetí. No. Třetí, to auto je dokonalé, skvěle funguje. Filas se s ním vždycky umístuje úplně na super místech. A ty jsi měl vlastně 36, pak jsi ho na upgrade do 46. A Filas má unikátní motor v tom, že je z Range Rovera, říkám to správně. V kompresoru. Range Rovera s kompresorem vlastně ale motor vyrábí Jaguar. Aha. Takže je to vlastně XKRK. A všecko funguje tak, jak má. 3 roky v tom je ten motor. Počkej, zaklepy. Tak. 3 roky, stejná spojka. Fakt? Husté. Jednu jsem od zničil. Aha. Ale nic, no jako. To je husté. Od svory, víš, jak jsem udělal. No, a to je to, že jsi to strašně dlouho stavil, dával jsi na tom píly a díky tomu to funguje teďka, protože to máš prostě vyladěné, chápeš? Dlouho ne. To jelo za 9 měsíců. Jo, to bylo tak rychle, postavené z 36. Tak vím si, že já jsem v září po Sosnové, vlastně někdy před 3 lety tohle dobou se mi jak kdyby stala ta nehoda. Aha. S 36, kdy se nám vlastně odpojil ten podál. Jasně. A šlo to do sloupů a takže auto bylo na prostě... No, rozbité. A vlastně od té chvíle do dalšího roku, do června, a v červnu už jsem měl závod nějaký. Husté. Hnedka další sezónu vlastně jsem vynechal 2-3 akce a pak už jsem zase jel bomby. I tak je to furt skoro rok, že jo, ale ono prostě, rok je krátká doba na to, co jsi postavil na druhou stranu, ale to je to, že tam máš zkušenosti a už víš, co máš dělat, no, to je. Super. Hlavně výhoda byla, že já jsem koupil krásnou výramu panu Kastli. To ti taky ušetřilo asi chvilku. Jasné. To ušetřilo mega hodně času. No to jo, to rozhodně. Akorát, že prostě tehdy, jak jsem to stavil, tak jsem ještě nevěděl, že budou problémy s tím firewallem. Mhm. Jo, takže vlastně já na příští rok, na příští sezonu, pokud bych chtěl jít CDS, aha, tak celý ten tunel, to co tam vidíš. Jasné. To kus tam,
to musí pryč odřezat. A zase sériové. A zase do sériového stavu. Což je, kdyby bude mega hodně práce. Jasné, no. Jo, ale myslím si, že... A tak ty to zvládneš. Jo, jako já to dám, ale je to zbytečné, protože jak kdyby funguje to furt stejně, je to super, ale kvůli toho motoru, jakože by šel moc dopředu, to bude třeba o 3 cm nebo tak. No jasné. Ho jenom posunout. No jasné. Kvůli toho budu muset předělávat kardán. Jasné, chápu. Držáky, prostě spousta věcí okolo, no. To bude toho dost. No paráda, paráda. Takže my jdem pokecat, vy se mějte krásně a ještě jednou, pokud chcete, přesně tak, tak sledujte Filase na Instagramu. Jsme ještě na kanclu a kupali jsme nějaké templatey na přechody, tam je hromada, že? Jo, hlavně ty, tady tyhle jsou dobré. Ty jsou dobré, no. To máme vlastně do tohohle weekly vlogu, s tím, že ty jsi vytvářel ještě teďka tady tyhle jakoby časové osy, jo? Jestli zatím tom, jenom jsem udělal animaci na to a ještě se domluvíme, jestli to bude takhle červeno-bílý, nebo to upravíme. Jo, takhle mi to baví, je to jakoby více v barvách furt bokem, no, si myslím, že je super. Vždycky to tam bude na 5 sekund a... Jasné, každopádně už dneska je pátek, protože je 1:15, ale my jsme pořád na kanclu, protože nás to baví, takže... Já jdu teďka dělat ještě nějaké věci na kompu. Ty jsi stříhal vlastně část toho vlogu, že? Jo, já už mám sestříhané vlastně 28 minut vlogu, no. A to je jeden den, ale kámo. To je jeden den, no. To se bude muset nějak osekat, že? No, to budem. Tam jsou nějaké věci, co ještě musím nedopilovat. Jo, jo. Takže jsme na Vyškově, nestihl jsem ti točit, když jsme sem jeli, protože jsme nestihli klasicky a teďka tady vybalujeme věci a přijel tady Mára Kolínek, přijel tady Ješkovic, za chvilku přijede ještě Danek, Katr, kteří pak pokračují na Babu a my budeme dneska dávat podle mě jedno až dvě ježdění a zítra si pojezdíme celý den. Já to beru jako takovou rozlučku se sezonou, takže počítám s tím, že vás povozím co nejvíc a bude taková pohodička, prostě nebudem to hrotit ani silit. My jdem teďka chystat s malým Peťou tady, branding, vlajky a tak. A mezi tím nám tady tenhle člověk dělá zase bordel. Ješku, nedělej bordel! Helma, kde? Mám tady. Pasy? Mám. Ješku. Ty dobytku. Tvoje koloběžka tady udělala díru. Ano, to je moje koloběžka, teď jste to všichni slyšeli a Ježek mi zase ukrad. Neblázni, já bych si nedovolil ti nic říct. No, poslední aféra bylo moje křídlo, které se náhodou teleportovalo na vaši dílnu. No, to je, máš hrozně zlobivý věci, já se to vůbec nemůžu, oni se stěhujou ke mně. Ach jo, no každopádně, ty jsi dneska nepřijel jezdit, že? No jako přijel, no. Já neviděl, no. Ale ty jsi tady dovez svoje kluky. Ano. Kdo tady všecko je od tebe? Je tady Pruďas, Kuba Prudek a Kuba Zlámalý. Kuba Prudek je vlastně klučina, se kterým točíte sérii. Tak. Jo, začali jste vlastně točit sérii o tom, jak učit ho driftovat. Tak. A to určitě stojí za to, protože podívejte se na jeho první sérii. Zde je Ježkův kanál, tak mu vypíchněte oko, tak. Tady je jeho kanál, tak se tam koukněte a můžete se podívat na to, jak právník, který je někde tam schovaný, se učil driftovat a už mu to docela jde. No každopádně, pokud chceš, podívej se, protože to stojí za to, uvidíš tam od základu jakoby ježdění a učení se základu driftu. Ježku, tobě to na té kolobisce jde, bych chtěl říct. Jo. Jsi šikovný, měl bys si u toho zůstat. Dobře, tak mi jdem něco dělat, Ježku. Tak už jeď, už jeď. Má, kej, má, jo, já mám je. Má. Co říkáš na toho chromovaného Hamra? Styl. To vzdechlo. Tak já jdu tady na tom. Jdem, pojď. Počkej na mě! Já jedu! Počkej, nejedu! Já nemám motor! Ježek mu to neřekl, on to má pár, takže mu to hrozně gripuje.
má hodně podfoukané. No, to nevím, ale... Ty jsi škodolíbý chlapec? Ne, já jsem v kopci, že tam takhle věří, jo. Vidíš, jak dělá ty plamínky, ale je... vedle to nešlo vidět, to byla škoda. Ale on se trápí hodně. No, už to bude lepší. Tak je to bez... Jo, je mi to, je to vidím, no. Já stojím venku a moje auto jede. Jsem říká Hanovi, že se může svést, jestli chce. Tak se šel svést. Uvidíme, jak mu to půjde, já jsem na to sám zvědavý, protože já jsem ho nikdy pořádně nepozoroval. Ale jo, dobré. Yes. Dobře on. Přijel nám katr a to hovado to padlo na podvalu celou cestu až sem. Dar? Čus? Jaká? Kamo, já jsem to nevypočítal, ale já jsem ty gumy odpadl tady a mě praskly. Já jsem chtěl tady udělat nějakou paličku, aby se to zajímal. Dívej. Oj, a podval taky. Ne, podval je dobrý, podval je dobrý. Jenom takový krátký update. Chillujem tady s Haníkem u katrového auta, protože tam řešil brzdy a namotala se mu guma a střihlo mu to pancéřovou hadici. Tak tam teďka řešili jako provizorní řešení, protože jdu na babu. Podle mě tak do hodinky pojedem na hotel a ráno vstavačka. A jdeme jezdit, budem vás vozit a užijem si celý den, takže těším se. Marianko, jak se máš? Mám dobře, jsem si pěkně vyspal. Kde máš svůj Audinku? Doma. Je, ona nejede, já jsem zapomněl. Ach jo. Prostě kdybyste chtěli, kupte si spíš radši japonské auto, protože to aspoň vydrží. Že, Mariane? No, jakoby je to tak, že když si chceš koupit japonské auto, tak si musíš koupit aj jedno německé, aby se to začím táhnout potom. To jsou tady takové naše interní forky. Ale jsme na Vyškově, počasí nám přeje, protože je tak akorát, je to tu fajn. Já jsem se rozhodl, že na posledním Vyškově budu vozit úplně všechny, nebudem to nějak rozlišovat, kdo má naše věci, kdo nemá naše věci. Samozřejmě ten, kdo má naše věci, tak má přednost. A tak to. No a my teďka jdeme oživit 36, protože se nám vybila. Ej, neříkáš si, že německé auta jsou spolehlivé? To je japonská baterka, to je jasné. Jinak včera nás trošku zlobilo servo. A máme druhé, Lukáš Blažek nám dovezl druhé, takže uvidíme, kdyby náhodou to vyměníme. A jdem to teďka postavit, Mára si ještě ladí něco na autě, klukům tam praskl chladič. Kluci, co se stalo? Bohužel chladič při zahřívání. Počuralo se vám auto, no, to druhé se včera taky počuralo. A to je strachem prostě, tady se bojí, no. Fakt? Tak včera vyletělo do pola, dneska už nechtělo jezdit. A tak to si vzal jenom tam, ne? Jakože nic zavratného. Tam? Zrovna to největší mrko. Oj! Tak dneska musíme opatrně. Dneska hlavně je světlo. Myslíš, že to dáte dokupy asi, jo, ne? Já doufám, že jo, snad to bude jenom hadice, no. Máme tady Ježkovic káru, zamčenou, takže se do ní nedostaneme. Máš? Jo, já jsem těla spal. Jo, až tak, jo? Ježek říkal, ať to nikdo hlavně neukáže. Ne, Ježo má vlastně v týmu několik driftáků. Má to všechno postavené tak prostě, aby to fungovalo parádně, mají to vychytané ty 36. Tady je podle mě základ, ne? Tady jsou sedačky, hydra, volant, podvozek, takový ten úplně základ, že asi? Ale funguje to, to je hlavní. Jdeme nachystat a jdeme jezdit. Až to čeká, Žané? Až dojezdí ho, nechci sejbout. Jak to? Ty mu nechci dát moc velké dveře, že? Chápu! Thank you.
kdyby si natáčel na zubní kartáček. Fakt? Moc dobré, moc dobré! Máme tady historický Vyškov, tenhle se nejspíš zapíše do historie. No možná jo, no. Tam není vůbec voda? Moc tam není vody a nikde nám to neteče, takže... Tenhle Vyškov se zapíše do historie. Protože tenhle motor po 4 letech nejspíš... RIP. Ale vydržel dlouho. Já si toho vážím. A zase pojede. Díky moc. Jsi skvělý, úžasný a my ti dáme dokupy. No, prostě nejspíš nafouklo těsnění pod hlavou, takže... Ale nějak to ještě odjezdíme, no. Ajajajaj. Cítím spojku. Co je? Ne, to není možné, já nic necítím. Budeme se pát na nějaké auto teďka, protože jsme dojezdili. Takže se jdeme pát aspoň jak jezdí ostatní. Co to tam máte vzadu? Já to vidím! To je Hanka! To je Hanka! O, tenhle pěkný Civic. Krasavec, Ahoj! Tak kamaráde! Čau. Jak to jde? Ty vole, výborně, dobrý. Jdeme domů. Jedeš domů? Jasný. Já jsem myslel, že si jedeš na sprint. Já se nedostanu tou bránu, jinak bych klidil. Ty jo, škoda. A kde máš to? Ketrhema? Ketrhem, Spínka. Máme málo zadku, tamhle Verunka s ním v Audině. A já bohužel, máme málo zadku, kluci. Dej se krásně, ahoj. Ohoho. To je moc pěkné. Ten volant. Nice. To je moc pěkné. Tady je hodně leštěnek ale teďka. Že? Dobré to je. Skorovečka. No a tak to tady pokračuje až dozadu. Paráda. To je úlet, to je fakt úlet tohle. To je fakt úlet. Husté. Zrovna jsem si točil tuhle sedmicu a přišel tady majitel, čus. Kámo, máš to krásné. Tady je Instagram, kdybyste chtěli. Je to fakt brutální a zachovalé. Moc pěkné. Můžete tam něco říct? To je stará babička už, jako snažím se o tom dělat nebo tohle z toho. Teď se tam dával vzduch, nechávalo se to lakovat asi před rokem nebo a půl. Takže aha. Žádný extrémy nebo tohle z toho. Ale je to krásné. Kámo, v jednoduchosti je síla, prostě pojď se na to. To je prostě dokonale. Je to moc pěkné. Ať se daří, kámo, ať to všechno funguje. Měj se hezky. Zatím čus. Já bych vám chtěl jenom říct, že mám Ježka strašně rád a proto jsem chtěl, aby na to pořád myslel. A tak jsem mu tady udělal dárek do jeho polepu. Ježa plus Lucky. Ježky tam se ještě psal, já nevím, jestli to se furt píše, ale když si za nás se psal ještě VŠL. Takže Ježku, kdybyste nevěděl, kdo to udělal, já jsem to nebyl. Jsem teďka na cestě. Zapojil jsem na narozeninovou oslavu a jedu a je tady tunel, takže jsem rychle zapl kameru a dáme si ho spolu, protože když vidíš tunel, víš, co máš dělat. Nice! Neříkej mi, že tohle neděláš taky, protože to je nejlepší věc, co můžeš dělat v tunelu. Ha ha ha!
Takže my jsme na Librosu a Ježa tu má auta a Fojťa tu má slovo narozením a Ježa mi teďka dovolil, že se můžu svést jeho autem, tak doufám, že mu nerozbiju. Ježku, ty mi věříš? Ne? Sakra. Ahoj! Jdem to zkusit. Čus, máme tady neděli, my jsme s Nelinkou ve skladu. Chystáme grejový drop věcí, protože dneska to lančujeme na shopu. Takže tady jsou líknuté věci, které už jsou sice online, takže vlastně tolik není. Ale je to nápis Grey 256 v různých barevných variantách. Je to tak vystouple do vzduchu a nebudu ti ukazovat všechny varianty. Pokud chceš, tak můžeš kontrolovat shop grey256.cz a tam najdeš tyhle nové produkty. Plus spousty dalších. Já chtěl bych ti ukázat naši krásnou samolepku na dveřích vstupních do baráku. A dnešní plán je takový, že budeme dropovat ten merch od Greje a Nelinka jede za babičkou. Večer jedeme za našima. Já půjdu teďka chystat asi nějakou novou kolekci od kluku, protože chystáme jakoby drop i u nich na shopech. Možná půjdu ještě za taťkou se podívat, protože se jde pátky známému na jedno auto, na čípa. Tak možná pojedu s ním se na to kouknout a jinak budu chillovat doma na kompu a dělat tyhle věci na novou kolekci pro kluky. Jinak vím, že to není úplně podstatná věc, ale to je nejpodstatnější. Koupili jsme holkám nový pelíšek. Odletka má takový menší, protože je menší. A my jsme chtěli koupit jenom o kousek větší, ale jo, byl tak na dogu, takže... Mio, pojď sem. Jo, tak aspoň se mohli chvilku přirovnat, jak je velký. Je možná zbytečně velký, ale nebyl jiný. Mia má oblibu v ničení plyšáku a tak my tady žijeme. Za chvilku to tady Mia po celém patře roztahá vatu a bude tady všude vata rozházena. A pak bude žumlat třeba tu nohu a bude jí žumlat na té dece a bude jí jenom tak lízat prostě třeba hodinu. A few minutes later. Jak jsem říkal, tak se jí stalo. Takže já už jsem na kanclu, mám tady sebou i dva pomocníky, že? A jdem chystat ten e-shop. Ti můžu ukázat, jak to nějak funguje. Budu dělat teďka vlastně produktovky na Grejův e-shop plus náhledy, ještě další a budeme to připravit ke spuštění na 7 hodin. Vlastně, abych ti to trochu přiblížil, tak tohle je Grejův shop. Tady jsou nové produktovky. Máme na ně udělané takové pozadí. Takže já si teďka otevřu tenhle rozměr vlastně ve Photoshopu. Tady jsem dělal do Rimu. Otevřu to ve Photoshopu a stahu si teďka z disku fotky z focení. Ty potom upravím vlastně na ten daný rozměr, na který mám. Udělám tam detail, jakoby detaily těch produktů a tak. A pak se to vlastně přes admin nahraje přímo na ten shop. Nahážu tam kusy, věci a spustí se to ven. A potom je to vlastně tak, že my to Grejovi i celé posíláme. Na to má na starosti Nelča. Takže vlastně Nelča potom třeba zítra přijde a začne už balit ty balíky, které vám vlastně v úterý všechny dojdou. Nebo záleží na tom, jak vyberete dopravu, no, ale je to většinou rychlovka. Takže čekáme, než se nám stáhne na vesnickém internetu. Grey mi poslal nějaké nové tracky, takže já většinou funguji tak, že si pustím nějaké věci od toho interpreta, když pro toho interpreta tvořím, tak si pustím jeho tvorbu, abych se tak nějak navajboval a tvořím. Takže teďka dám na HZ Shop a potom bude makat na nových produktech na zimní kolekci pro Doryho. Máme staženo, takže teďka si to proklikávám a jinak cením, tyjo, Grey má teďka jakoby nějaké zdravotní věci a i přesto to hecle nafotil to tady s tou jeho připojkou, co tu má na výživu, no. A tady můžeš vidět, jak je to vystouple, je to prostě hezky nafocené, protože musíš nějak přenést ten produkt do toho internetu a to není úplně easy, takže máme tady produktové fotky, máme tady imageové fotky, které použijem samozřejmě taky. Grejovi se nejvíc líbí ta vínova, mě taky, je to hodně oblíbená, na tohle období hlavně super, takže uvidíme, co se bude líbit nejvíc jeho fans. No
Takže nakonec nám proběhlo pár změn. Shop máme spuštěný od Greje. Uklizel jsem nakonec na skladě, protože tady byl hrozný bordel už. Tady jsem design nedělal, nahodili jsme shop, připravili jsme nějaké promo k tomu. A je to venku. A co je podstatné je to, že se to extrémně dobře prodává a vypadá to, že to bude už dneska sold out. Takže jsem rád, že jsme vymysleli takové designy, které se líbí Greovým fanouškům. A budeme chystat další. Takže tímhle bych asi ukončil i tenhle weekly vlog, protože je neděle večer. Já už jedu jenom za rodičema, protože jsem je celý týden neviděl a chtěl bych se s nima vidět aspoň na chvíli. Vidíme se u dalšího weekly vlogu. Já doufám, že tě to baví, pokud máš jakýkoliv nápad, co v tomhle videu ukázat, jestli tě to baví a cokoliv jiného, klidně píš do komentářů po tohle video. Já jdu zakodovat tady sklad, věci a jedu teda za rodičema. Takže měj se hezky, vidíme se u dalšího weekly vlogu. Zatím čau!